Jsem borec. Pánové, často mi píšete Karle, Tiborče. Opravdu existuje bájný vyšší level. Level, na který zbalíme každou kočku dynam. Dobrá, pánové, já vám ho dám. Co se týče oblečení, to už víte. No a to ostatní. Já vím. No tak dobře, poslouchejte. Pánové, když večer začíná, není kam pospíchat. Nechte kočce dobrý drink namíchat. A zkuste si ji pouze očima dotýkat. Prostě nechte v ní tu vášeň pořádně rozdvíchat. Pánové, není důležité hned sukní vykasat. Důležité je, aby ona měla u vás co nahmatat. A nebojte, nebude se ostýchat. Však ví moc dobře, že ji chcete. Bavte ji, ať se celý večer může smát. I ona vás chce aspoň trochu znát. Než ukáže se vám, jak Bůh ji stvořil, než dovolí vám, abyste se do ní krásně vnořil. Nechte jí celý večer ty jí blbůstky vykládat. Než pozvete jí k sobě domů, musíte se namáhat. A nebojte, každá si chce povyrazit, ale nejdřív se chce bavit, než vám dovolí ho do ní vrazit. No a když budete se držet těch mých rád, tak až pozvete jí k sobě domů, neřekne vám, nevím, možná, snad. Nakloní se k vám a zašeptávám, tak už pojď. Chci si tě dát. Hlavně to nepřežejte, ať se nechce hnedka ráno vdát. To nikdo z mužů nemá rád. Pro tenhle případ přijměte jednu z mých dobrých rad. Prostě neřekněte, mám je na čase se oblíkat. Tak. Tak to je část vyššího levelu, který jste chtěli. To je ten level, o který jste mě uprosili. A pokud si teď říkáte, tak tohle zkusím, protože ten Karel ví, ten Karel zná, tak pozor, pánové, borec je jen jeden. A to jsem já. Díky. No a dámy a pánové, pojďme do finále.